že ji údajně píchli dole, ono bylo pravého boku údajně a to se vám víc vám řekne pán, který tam je, protože jeho paní prodává s to paní, co byla pobodána, s to paní Hanko. No, tak volala mi jak dcera moje, že ji paní píchla prostě, že je hodně krve a ono přijdu, no. Budu peněz, jak peněženku ji zebrala a píchla ji tady. Hodin v Havřově Šumbárku na náměstí TG Masaryka došlo k loupežnému přepadení. Dosud neznámá žena vešla do jedné místní prodejny a prodavačku pobodala nožem a odcizila tržbu dosud nezjištěné výši. Prosíme veřejnost o pátrání při neznámé ženě. Podle očitých svědků jsme získali popis. Jedná se o ženu ve stáří 30 až 34 let. 165 až 170 cm vysokou, štíhlé postavy, krátce střížené světlé vlasy. Na sobě měla bundu či mikinu šedé barvy se seleným pruhem na pravé straně a přes rameno nesla kašku tmavší barvy se zipem.